Was the knight in shining armor in your movie? Would put your lips on mine and love the aftertaste now. I'm a ghost, I call your name, you look right through me. You're the reason I'm alone and masturbate. Že se vám líbil, protože byl kvalitnější než normálně. A tentokrát to bylo zase z GoPro. Kýru jsem vzala jen tak rychle proběhnout a projít, protože teďka nemám moc čas, jak je ta škola a hlavně o víkendu nebo v pátek máme naplánovanou výšťku s Natkou, takže to bude zase dlouhý, takže jsem ji nechtěla nějak unavovat, i když vím, že ona by to zvládla, takže to nevadí. Dneska jsme se dali takovou oddechovku, přivalací oddechovku, protože tak já oddechuju a ona asi ne, ale ona si teďka oddechne doma. Tak video z výšky můžu natočit, já to stejně měla v plánu to natáčet, takže bych se vás ani neptala. Každopádně to pojedeme už v ráno, protože já pracuji jenom v sobotu, takže to bude z celého, nebo ne z celého dne, ale snad dojedeme i dál, no, takže uvidíme. Takže nejde chodit z kopce, veď Kiro. Ale byla hodná až na pár výjimek, kdy se jí chtělo otáčet domů a tohle. A jinak v pohodě a neumí fakt chodit z kopce, teďka zakopla. No ale chtěla jsem se vás zeptat, jestli byste chtěli, ne že by to byly denní vlogy, ale vlogy ze stavění. A
až budeme stavět ten nový přístřešek, box, lomeno, nevím co ještě, sedlovna a tohleto, tak to bude určitě jakoby práce na několik dní, na pár měsíců, možná na 2-3 měsíce. A vždycky bych vám dala jako nějaký update a vlog třeba prostě jak to pokračuje. Samozřejmě na tom budu makat i já, nenecháme si to dělat jakoby celý od někoho. Třeba budu mít na starosti nátěr potom a asi návrhy, rovně. Takže pokud byste chtěli vlogy z tohohle stavění a takhle, tak určitě dejte vědět, protože já bych to klidně udělala. A já si myslím, že bych, že to není špatný nápad. Pomalu. A každopádně tohle není vlog, tohle je jenom takový info, takže mi to dolů do komentářů napište. Měla jsem problémy s kamerou, nemohla jsem natáčet, protože mi nefungovalo SDčko, úplně mi totálně odešlo, takže jsem čekala, až budu mít nový, takže teďka mám nový, ale natáčím jenom 40 minut, takže snad něco zvládnu natočit, no. Ale fakt si tu kameru koupím, je úplně topová.